Tak, začínám nahrávat, protože jsem se nepatnul přímo skrze asteroid. Jinak, ta mise se už v podstatě skončila. Tak, kde to tady jsme, ježišmarja, jsem oddálený jak hodně. Kdy ti to můžu ukázat? Můžu mi to ukázat teď, jestli chceš, protože já už jsem začal nahrávat. Jo, tak mi dej moment. Počkej, tak k ním, kde seš teďka? Jak se jmenuje tam? Bomary, jo. Tak mi dej moment. Good work, you're making quite a name for yourself in the Starfleet. Už to bude? Researcher rescue. Ježišmarja, já jsem tu misi dokončil bez tebe, protože ty jsi odpojil. To tam můžu potom odkliknout si taky, na dokončení. Tak já počkám, doložím se na tebe. Ježišmarja, přestaň mi to komplet dávat. Ne, nechci dát si dobou misi, ne díky. Čeky, takže trans... jak se jmenuje ta mise, co jsme teď dělali? Stop the signal. Stop the signal, jo, replay dám. Sight. Accept. Dám transport. Oni se můžu dávat mise znova. Já se otáčím na místě, taky fajn. Čekej. Jseš furt, jo, tam, kde jsi, kde tě to odvarplo pryč. Jo, jsem u ní. Vidíš teďka tady tu velkou loď? Co se teď objevila? Ne. Já jsi v třetím, instanci. Počkej, já tam jdu. Třetí tykáš? Nejde tam jít. Zkus jít, pojď do dvojky, tam je málo hráčů. To se nebude lagovat. Jseš tam? Dvojka nemám na výběr, nevím proč. Tak co tam máš za výběr? Jo, mám tady dvojku, mám tady jen no, slepě. No, tak si dej. Teď jsem vedle tebe, vlevo od tebe. Co to na prdele máme? Ach jo. Tohle je moje loď. To snad není možný. Vítej. Teď se opravdu cítím méně ceně. Ne. Mám menší. Nemusíš se cítit méně ceně, protože tohle není, tohle je premiová loď, no. Počkej, něco zkusím, jestli to funguje. Víš, co ti na to odpovím, ty si tou lodí něco kompenzuješ. Hele, můžeme teďka jít na Borgy, protože je tu distress call. Ale ti Borgové tě zničí jednou ranou, no, popravdě. Já jsem tady to jednou přijal a po těch Borgům jsem šel, ale nevybuch jsem. Mám si teda už měnit ten účet zpátky? Asi. Tak jo, tak házím se zpátky. Já bych si šel nachystat jídlo, že jo, já budu muset si pouznout nahrávku. Jo, to by mě zajímalo, co jsou tady tyhle ty cestičky na té mapě, jak vidíš různě ty víry, nebo ne víry, proudy. To je cesta, jak se dostaneme, jak když dáš prostě warp, tak jak to vypadá, jak letíš tím warpem. Takže nezlichuju tvůj warp nebo něco takového, tady ty cestičky. Když tady cesty myslím, takový ty různý jo, tady. Jo, vím, nezrychlí, to jen tak. Provizor. Takže hal Starfleet, budu hajlovat, no. Kde vy jste? Právě jsme šli ven. Aha. Tě to hodilo stejný. Počkat, kde to jsem, jak to že nejsem? Jo, to když se přesneš na ten rych, na ten já jsem přesunul instanci, takže mě to teleportlo v podstatě k zemi. Já tam za tebou jdu. Počkej, dvojka, že? Jo. Druhá instance. Tak jsem tam a můžeš mě pozvat, jsem vedle tebe. Jo, dobře. Opravím. Invite to team. Dokonči si tu misi, kterou já jsem dokončil bez tebe. Už se stalo? Už se stalo. Tak, já jdu dát tu další, takže chvilku počkejte. Kde se to dělalo? Já už to tady nikde nemám zase. Day year a episodes. Jo, tak tahle mise... nic. Která? Diplomatic orders? Ne, to není ona. Jo, já to tady, já se dívám, počkej. Researcher. Tady research rescue. A Federation of Alkaloji, ty must uncover something that will put your grave in grave. Je, to je mise, kterou určitě přijmu. Jenom to napište. Starfleet has lost contact with the Federation science station in the Kasae system. Because all communications from Kasae 2 must be boosted by a satellite that compensates for the Metron isotopes prevalent in the system, it may be that the communications array is in need of repair. Please make the necessary repairs to the communication array and re-establish contact with the science station. Yeah, accept. Tak, to máme zadaný, teď se tam musíme dostat a...
Já ti mám klidně peníze na to, jestli chceš. Ale já mám, počkat, já mám nový body armor, novou zbroj. Jo, tak tu starou prodej, abys měl na to peníze, já už nemůžu dávat. Vlastně ty máš dost peněz. Já jsem bohatý. Počkat, takže tady mám dvě MK2, 17,3. Chudák Illy. Moje podle mě lepší, no? Takže já to dám. Že jsi chudák Illy. Proč? Přišel jsi o moment velké lodi. Aha. Máš to strašně potichu, Illy. Bez tak žere. Jo, no já žeru, no. Tak ale Illy to uvidí ve videu, ne? Vlastně tu loď. Tak nepřišlo nic. Já se na ty videa stejně nedívám. Tak, dal jsem si to trošku víc na hlas. Ježišmarja, Eliza má dvě zbraně, nemá dvě zbraně, to ani dává se. Takže kdo bude mít tuhle tu pušku? Jako? Rifle. Tak to dostane Eliza a tady tu pistoli. Fazostan pistol dostane. Mohl bych dotaz? Ne. Jo. Za jak dlouho tohle video, co teď děláme, bude na YouTubeku? Tak za měsíc. Za půl roku, řekl bych spíš. Já to myslím ale vážně. Vy se smějete, ale já mám 15 kilobajtů upload, tak to si myslíte. Pustí. Dej, víš jak máš inventory, ne? Tak tam máš vpravo assist u toho inventory, když máš rozkliklý, a tam máš daily film, tak to refajní. Musíš to refinovat, aby to bylo. Refine dilithium. No? Jo, já mám rudu, kde jsem sebral rudu. Prostě to máš, zamysl, dostáváš. A maximálně toho můžeš refinout 8000 za den a potom ti to o půlnoci dá od znova jakoby. Jen abyste se nelekli, jo. Sice dneska jsem level 54 na tamtom účtu, ale zítra už může být 60, protože já tohle budu hrát docela dost, teďka mi to zase chytlo. Jo, ale nehraj za tuto postavu, to je... Jo, to neboj. Já si ještě nahraju postavu, která je level 30, abych už měl zítra level 50 aspoň. Víš, tady je to všechno moc drahý na mě. No, na mě je to všechno moc lehký, tahle hra. Ale počkej, nemůžeme zvýšit obtížnost, my to máme na obtížnosti normálně, dáme to na Elite? Nebude to příliš na nás? No, tak tahle obtížnost normál je jakoby easy, takže když dáme Elite, tak to je jakoby normál, tak. Ať nevypadám jak nějací nubové. Já bych to nechal tak, jak to je. Okay. Je to jednoduchý. Missions will be started at normal difficulty. Missions will offer standard challenge. Standardní challenge prostě. No, standardní, no. Aby jsme neměli 20 minut bojeme proti jednomu. Nejsme žádný profesionál, ale stejně nám to trvá no, tak dlouho. No, tak ta největší obtížnost, co tam je, tak to je expert a to bych vám nedoporučoval, protože to stačí, aby vám dali jednu ráno a už je po vás. Máte z nich štity. To byste měl vidět v jedné jiný hry, v Ruskom, když jsme jel exchange. Tady jsou nákupy, že? Mhm. Já tady můžu prodat věci. Hele, ty jsi zavolal tu Azuru, že? Nebo? Ne, to jsem nebyl, a kdo to byl? Mhm. Jo, ta loď nad náma, vidíš ji, ne? Co je teď nad náma, ta loď? Ta velká. To se bavíš na, o mně? Ne, nad náma je taková větší loď. Tak ten typek je level 55. A furt tu loď má oproti mě malou. Já nevím, jak to dokázal. Holci nemusí nic kompenzovat, tak. Já jsem to tohle hry nic nedával. tohle jsem nemyslel tou kompenzaci. Jo. Sice mám účet v hodnotě 5000, ale jako mám to zadara. Ježišové, to taky nemůžu říct, že to exchange je aukční dům do prdele. Já jsem si říkal, to je nějaký divný obchod, jako ono. V tom aukčním domě si můžeš koupit lodě. Třeba Borgs, můžeš tam koupit i borgského toho důstojníka. Že prostě ta tvoje... Já už jsem se radoval, že řekneš borgskou krychli, jo. On řekne důstojník. Ne, krychli ani žádná taková loď to ještě není, to bohužel ne, no. Ale měli by jako přidat to, no. No to bude fakt, když se přidají do federace můžeš... Borgové. No ne, to je, ale je to za reálné peníze, ale je tu věc, že oni budou přidávat další rasu, za které můžeš hrát, jsou Romulani. Potom Klingoni a teď ta federace, tak budeš moc hrát i za to, no, za Borky. Jo, že bude čtvrtá rasa a pak ještě budou Undinové, bylo řečeno, nevím, jo. Já si možná.
Jeden z nich bude první a pak budou druzí, no. Dokonce, hele, do léta by měli být jedni z nich a potom do konce roku ti poslední. A pej, někdy později udělá ještě někoho, ale neví koho. No a mě by zajímalo, jak bude vypadat ta Elisa Flores v tom, v borgském outfitu. Borgský. Ale můžu si jít rychle ještě trochu upravit loď? Se podívej na 7 z 9. Tak možná si můžeme udělat, nebo počkat, kolikrát. Ne, hej, to až v levelu 10 bysme udělali prostě, mám taky menší videjko, jak upravujeme loďku a kupujeme si novou zadara. No a tomu říkám kupování. Jak se vylepšujou ty věci, jak jsi říkal? Pravý má upgrade? Nechci říkat, ale teď je tu hodně velká loď nad náma. Tak to je hezký. Já to nemůžu. Jo, to jsem viděl už jedno. Jo, to je nejdražší loď z téhle hry. Jsem myslel, že jsi dostal infarkt. Tak tuhle loď asi mít tady nebudu, já jsem se ani těšil, jo. Chtějí Odysseus, a nejlepší, to co mám já. A jak se vylepšují věci, já nemůžu dát u ničeho upgrade. Mám to ze Shirley. Neřekne mi to proč. Protože tohle jsou také základní skoro, no. Bez ceny, to musí být nějaké cenější. Dívej, ty máš u nějaké věci takový zelený u toho rámečku prostě. U té ikonky je to tam také zelené, že? No. Tak musí to být minimálně modré. Aha. Dobře. Modré je fialové, nejlépe fialové, to se upgradeuje nejlépe. Já mám modrou zbroj. A tam nemůžu modrý dát upgrade. Jo, já to musím mít v inventáři, dobře, děkuji vám moc. Ježišmarja, já ji nemůžu hodit do inventáře, do prčic, protože inventář mi překáží. Můžeš. Já u mě to nemůžu, protože u mě to overlapuje, jakože jsou přes sebe, protože mám zvětšený rozhraní. Už se mi to povedlo zázrakem. Upgrade item, tak ty to udělá. No item to upgrade. No dívej, máš tam také dvě volné políčka mezi týma dvoma armorama, že? Tak klikni na to jedno políčko a jestli tam bude to prázdné, tak nemůžeš upgrade, no, protože nemáš ještě ty ingredience na to. Nemáš na to ještě ingredience od vládní hrušky, takže nemůžeš. Tam mezi tím armorem jedným a tím druhým jsou také dvě políčka prázdné. Tak tam právě, že bývají ty ingredience. Jo takhle, já to tam mám vložit a to žádný nemám, aha. No jako jestli to chceš najít, tak si kup kuchačku vládní hrušky a tam se podívej. Dobře. Počkejte, já se podívám teda na všech svých věcech. Jestli teda, no, na všech svých dvou modrých věcech. Já mám ještě zbraně na lodi, mám. Počkej, já se ti podívám do té kuchačky. Ty sami něco s armorem. No, jsou tu banánové placičky, jestli chceš. Tech upgrade. Počkej, já ti je dám. Já ti pro ně zaletím, jo? Počkej, ty banánové placičky by měly být tady někde. Hustý. Chceš ti banán... Chceš teda ty placičky? Kde seš? Ten Blaire? Dej sem banánové placičky. Ale fakt jsou to ony. Podívej se, jo. Banánové placičky. To přijmi. Chceš ještě někdo banánové placičky? Mám tu potom ještě knedlíky, chleby, potom tu mám mrože, krosan a pak nějakou čokoládu. Pak něco, co vypadá... Já tu měl párek před chvílí. Tak něco, nevím, co vypadá, to... jako kdyby už to někdo jedl. No, podívej se na tohle. Vypadá to divně a jmenuje se to nějak Haggis. Ježišmarja. Stavem. Bude ti to chutnat. Potom tu mám... Asi jeli to. Čokoládu... A já mám plnej skoro inventář, já potřebuji se těch věcí spíš zbavit, než... Já tu mám ještě víno, hustý. Co budu dělat? Hydrazin. A k čemu teda slouží ten hydrazin? Jak z toho dělat věci, by mě zajímalo. No to můžeš později, to ti potom nabídne samo. Abych mám plnou podělat teď. Myslím, že nemůžu předělat. Jo, já jsem dostal deflektor array, že? To bych se taky mohl předělat.
Kde mám můj deflektor array? Nejdřív si sněz ty placičky, udělám ti potom další. Já na placičku. Já pak s ním, až budu vědět na postavu, protože chci vědět, jaký žere. To bylo dobrý takový. A ti udělám placičky podle vládní hrušky a takový. Ale ty jsi tomu nevěřil, že ti to udělám? Tak samozřejmě, že ne. No a teď jsem ti to... Teď jsem mě přesvědčil, že to dokážu. Nepočkej chvilinku. Dáš si sandwich? Já mám nedávaj mi věci, já nemám i místo v inventáři tolik. Okay. A dáš si... Hele, já mám lepší. Dáš si polévku vařenou z vládí hrušky? Z vládí hrušky? To je úplně ten recept na poslední stránce. Jo. Ingredience číslo 1, vláďa hruška. Se dívám, co mám za věci, protože mám tady zase něco, co je lepší než to, co mám já. Konzole, engineering, duranium, RMK, kde to mám já? Tady je modrej, jenže on ten modrej dává pětku oprava. Moje nejlepší a nejdražší věc, co mám teďka v inventáři, jsou ty banánové placičky. Nevím. Jak, ale prostě jo. Tak co, tak kam letíme? Na tu misi nebo ne? Už letím. Počkej, Casa Solar System, to bude... To se nemohu najít na mapě. Já ti to najdu, počkej, to je Casa Solar System. To bude v nějakém sektor bloku, počkej, jaký sektor blok? Regulus sektor blok, takže to je hnedka... Prostě poleď. Vidíš area map, ne? Vidíš tu mapu? No, tu místního. Tak tam je šipečka vpravo, Regulus sektor blok. Jo. Tak na to klikni a dej OK, ono ti tam dá pilota. A nebo se můžeš rovnou transwarpnout, že? Samozřejmě. Tak se asi transwarpnem, protože to dá. OK. Tak jo, dávám transwarp. 300 sakra. Je, transwarp. Ale půjdeme k tobě na palubu, ať vidíme, jak se ničí ty banány pasičky. Nemůžu transwarp, že? Já už jsem dal transwarp, takže. Můžem, ale... On nemá peníze asi. Já nemám jak se peníze? Aha! Tak prodej nějakou zbraň, jestli tam máš. Já si nic prodat. Mám jít do Casa Solar System. Vy to nepřikujte a... Ili? No? Ili? No? Chceš taky? Co? Chceš taky placičky? No, třeba. Banánové. Tak jo, tak já tě udělám. Nejsou to placičky, jsou to palačinky. Já tomu říkám placičky. Já se podívám, jak se to jmenuje. Casa je systém. A systému 7 planets orbiting a Jupiter star. Starship is studying the system should adjust communication system to compensate for high levels of metron isotopes. The Federation Science Council has an archaeological research team station at the Casa 2. To study an extensive series of underground ruins linked to a reptilian race that já hovno vidím, mě se to odznačilo do prčic. That might have been a precursor to the Gorn and Saurian species among others. Fine. A ti chutná. Děkuji. Jak se to zve? Jsem zase zapomněl. Já bych nemohl, kdyby si teďka řekl, že ty fakt dališ ty placičky. Vidíte starší bridge. Ano, jdu na můstek. Doleďte ke mně, vy chudáci chudí. Ale musíš nás tam pozvat na tom můstku, tam je bridge invitation, znamená jak tak. Jo, ale se ani musím sám dostat. Jo, já tady vidím jenom tvoji loď, ale nejseš v ní, ty je prázdná asi. Tak ani do ní začnu nabourovat, jo? Aha. Ještě, tak to... tady to není freelancer, protože tam instantně přijdeš o štíty, když do někoho nabouráš a druhá srážka už je většinou smrtí. Tady nějaký kníráč, nějaký fajnéas kvemut mi dal nějakou... No mut, to aby... ten zná, ne? ne, nějaký kníráč tady mi dal, nějaký blondiák. On mi chce prodat zbraně, které jsou luxusní zbraně mi chce prodat. No. A já nemám na to moje zaplatit. A vidíš. Sakra, já... bych možná zaplatit. Já prodám zbraně těch z téhle posádky, takže. Tady mám hodně věcí. Bridge invitations. Ještě doufám, že věci, které se ukazují v tom menu cell, jsou věci z inventáře, ne z postavy. Tak jeden. Neboj. Druhej. Máte. Vybavení.
Tak já jsem si od minule změnil to rozlišení, takže mám ještě menší ten mustek. Hmm. Rozlišení toho mustku jako? Ty jsi dal small, jo? Já vždycky dávám large. Hele, přijde příliš velký. A to, kdybys viděl ten můj mustek z té velké lodi, co jsem ti ukazoval, tak bys jsi dokonce i po... No, radši. Já to mám útulnější. Chceš vidět útulnější mustek, tak mi dej moment. Já mám taky útulný mustek. To není útulnější mustek, to je úchylnější mustek, mě příliš velký. Ty nevíš, jak vypadá ten mustek z té velké lodi. No já se můžu taky zvolit. A můžu vám zapnout diskotéku. Ale myslím jako na té Odyssey, to je přímo dělaný pro ní. To je když máš tu loď, tak můžeš si dávat na ty všechny lodě mostky. Hele, já si potom, já mám teda potom postavu a je to člověk, jo? Hele, nevíš, jak můžu to... změnit uniformy klasických členů lodi. Vím, jak změnit důstojníky, to jsem udělal, ale netuším, jak změnit... Normálně jenom officera. Jo. No, to tam je jenom tak, to tam je jenom, aby to vypadalo... Proč máš ten pen nahoře růžový světlo? Že u toho stojí. Protože je to uchyl. Hej, taková malá loď, fuj. Já jsem myslel, že je fialový na obrázku, vypadalo fialově do hajzlu. Hej, děkuji, že jsi mi zahříval to, křeslo. Pane z toho křesla. Takže. Co jste řekl? Počkej, něco na tebe ukážu. Jak... Počkej, jak se ukazuje? Výborně. Já to teď nemůžu najít, jak se ukazuje na někoho. Budíš tam hlavy. Ej, já mám minu přímo na zadku, a nebo. Počkej, jak se na někoho ukazuje, já to potřebuji zjistit. Mezi nohama taková mina tam. Kterou jsem tam položil, dobrý. Pojďte, bo se nehejbu, hele. Jo, tady, takhle se na tebe ukazuje. Počkej, teď se podívej, jo. Pane? Ano, pane. Už jsem se pohnul. Máš tu útulné sedátko. Sedni se na tu minu. Moje mina, já si ani nebudu sedět. Jo, ty si sedna tady k tomu hrusem křesla, si jdu do tvé kajuty. Ne. Tady jde taky sedět, že? Jo. Jo, hej, tady. Jo, super. Ne, já jdu sem. Můžeme se pořád dýchat. Mě by zajímalo, proč... proč v tom okně vidím druhé okno? To už není jak... Jo, vlastně zapomněl. To je, když... Dívej, když ty sedeš do té lodi, tak ta loď zůstane jakoby venku ještě v té hře, takže ji ostatní vidí. Takže tohle je buď moje loď, nebo je to Illyho loď. Ale to je chytrý. To není ono, protože to je jenom ta jedna stěna. Proč ani nemáš dané lodě? Tady se to dá udělat. Tady si dáš jednu a tady druhou. Ale říkám, že to co vidíme, to je jenom jedna stěna, to není ono, za ní nic není, před ní nic. Určitě tam nějaká chyba, že ano, protože... Pomoc! Plejene! Pomoc! Žár to jak vybruje. Ty tady tancuješ, hele, tolik jsme se ještě neožrali, hele. A ne, já potřebuji pomoc. Sniper. Počkej, jak se opíšel? Já ti pomůžu. No. Tady máš mini, na. Já ti pomůžu. Zaminoval jsem ho. Vidíš, funguje to. Jak to, co jste udělali? Lomeno stack. To fungovalo. Jo, to funguje. Já jsem jenom zkoušel, nefungovalo to. No, nesmíš tam totiž být dlouho, no. Hele, ale máš pěkný... Mám pěknější obrázek. Dej si ale tady už ty lodě, máš to tu hnusný, když máš nějaké poličky. Myslím, že lodě to nespraví. Já vím, ta lodě celá hnusná, ale radši to týka nebudu. Můj mustek je krásný. A. Tady je nějaká zarva. Mně se strašně líbí tady tahle stan, že problém je, že jakmile odsud odejdu, už tady nikdy nebude. Já teď zůstanu na věk. Tam máš tu hezkou kytku. Tady je nějaká blondýna, která je snědá, kdo se chce podívat. Ta zarva ho tam chce asi. Teď jsem ti to napsal a... Díky, já to... Naprosto pro děti. Tu si můžeš nechat, tam má hlavu jako prdel, takže... Počkej, jak se sedá takovým tým dobrým? Já to zkus... Jo. Co je úplně luxusní? Ona světí na mě. Dobrý. Teď mám novou přítelkyni. Tu si klidně nech. No, Vulkanec...
Co tady se hledě? To vypadá divně, podívej teď na to. Počkej, já zkusím ještě, počkej. Já si musím stopnout tak dobře. A takhle. Já jdu radši pryč. Tady na tyhle lodi nebudu. No, budu muset mi dezinfikovat. Ale ona se znáší, vy jste jí gličnuli. Vy jste hovada. To je majolka. Počkej, to ti... Která je ta tvoje oblíbená? Jste posadky, ta blondýna nebo ta červenovlasa? To je hnusno. A nebo tady ta vzadu? To vypadá pěkně. A ona i stojí. Podívejte se na to. Stojí? No za tebou. Počkej, jak je ten tanec, jak děláš, jako kopí dopředu dozadu? Je to tenhle? Jo, to je ono, podívejte. Ale koles. To jsou hustý hrávky aspoň. To ještě, že tu ty emoce jsou. Ale to jsou emoce, to nejsou. Počkej, ale tanec není emoce, takže... Animace. Ale víte, jak byla ve Futura mě taková ta rasa, jak je to... jak je Zeb Brannigan a jak u sebe má toho zelenýho? Mě to teď nezajímá, protože teď ta... Ježišmarja, já se otočím. Vepok tam s jednou, ten tam s druhou. To se nejhoří. Člověk vás tady nechá, co vy začne to dělat. Počkej, jo, te... Ahoj. Je, počkej. Oho, to vypadá pěkně, počkej. Ne, nevypadá. Počkej, mám napad. No. Počkej, to je chlap. To je chlap, ano. No jo, no, už vím, co myslíš. Kif, víš, kif, koho myslím? Kif? Kif, no. S Futurami. Počkej. Tady máme Kifa s Futurami jen v ženském provedení, počkej. Já mám nápad, počkej, to musíš vidět. Já. Ty si s ní povídáš, jo? Já jdu za svoji nejoblíbenější. Nemůžu si zadní sednout aspoň? Tak, jak se dávají emoce? Tak jo. Musíš dát... Chceš vědět, jakou emoci musíš dát? Tohle nebyla ona. Říkáš, že je to ta tvoje nejoblíbenější? Díky, že se mi to teklo. Teď se jí stalo něco hroznýho. Podívej se pod sebe. To jak, jakoby... Tak se tomu... Ten tanec se říká... Počkejte, ten... To je poslední tanec. Hej, podívej se na něj, na Illyho. Podívej se na Illyho. Ale říkáš, že je to ta tvoje nejoblíbenější, tak děti, co se teď stane? Ještě granátem, když tak dodělám, jo? Tu, že žije. Picard manuver. Jak to děláš? Já to tu nemám. Děj, co ti řeknu? Žádná cesta, kamaráde. Tahle cesta. No, očkej, já potřebuji tady udělat... Jo, tohle. Počkej, emoce. Jo, teď se dívej, jo, na ten obličej její. Pusinku. Já jsem, že jsem měl nechat těch kravin. To je další epizoda hotová. Já tady asi hledám, kde je to sednutí si? Stručí. To je... Hele, tady něco je novýho. Javan? Co to je? Ježíš, fuj! Temple je rap? Temple, počkej. Dívej se teď, jo, na mě. Dívej se na mě, jo. A děj ne. Dívej, teď.
Proč si raž... Počkej, ty si se raž nějaký stůl, když už ani není. Další něco. Charge? Já jsem ti, já jsem se teď probudil tvojím tělem, jo? Caesar salute. Ej, počkej, je tu něco, že se budeš točit dokola? Já bych k tomu pustil písničku You spin me right round. Jestli ty, co to je? Mám nějakou divnou verzi kung fu. Tempe, pojďeš se na něco. Za sebe. Na tvůj must. Na tvůj židli. Tu židli budu muset nechat vyměnit. Jo, asi jo. Tak jo. Hands fans. Take points. Shakabum, chakalaka, bum, chakalaka. Já nemůžu dělat vulkánskou meditaci. No, tohle je nejlepší. AFK. Jo, tam to je, tam vulka... Já to můžu dělat na tom. Hej, podívej se. Jo, můžu má tu někdo písničku Spin Me Right Round? Teď to můžeš pustit. A nebo to můžeme zaspívat, ale i tak se bojím, že by nás zase zadali za copyright. Já vím, dobré copy. Protože jste autorský dálka. Ne, ono to je povoleno, to je zadar. Spin right round, turn around, ta-da-da-da-da. Klingonsky to... ...zaspívej. Prosím tebe, V, pokud jak to děláš, že máš dohy podlaze. Dá si červy. Fazová modulace. On dá si... Počkej, co to je? Já jsem Undyne, takže... Chcete něco vidět? No, ale nebudete se smát. Myslím, že už to vidíme hodně. Ne. Ne, jo. Takhle vypadá normální člověk. A víte, jak vypadá člověk? Vypadá normální vulkánec. A víte, jak vypadá normální vulkánec, když použije ten? Old Spice? Old Spice Vulcan Edition? Takhle. Ve boku vidíš to stejně jako já. Ano. Prostě blinká je na zemi. Tohle je dobrá. Dějte, jak to to ještě se... Ještě se zčepe. Jak jsi to udělal? Teď to zpívej. Já to tam tu písničku přidám, já udělám samostatný video. Počkejte, jak se to dělá, já chci do třetice. Emote, sleep. Tej, emote, ne, sleep ne. Sleeping. Sleeping. Můžeš jít přes příkaz emote, sleeping. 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 Proč se mi to? Já tě otajde, to je. Sit, sleep, sleep. O, já tě zmátím. Ty jsi použil asi... Počkej, co jsi za rasu? Co ty jsi za rasu? Kdo? Temp. Ty jsi alien, tak jsi použil Old Spice Alien Edition. Takže počkej, to já začnu znovu nahrávat další epizody a to dám mi samostatně jako video na YouTube. Jo, na začátek tady, hej, Vepok, ale lehni. Máme nohy na sobě. Moment, počkej, to udělám takhle. Tempe?